Vítejte u JB Talk. Dnes je naším hostem dlouholetý a významný politik ČSSD. Stal se mladým sociálním demokratem už v 16 letech. Jeho politickým vzorem je Tony Blair. Donedávna působil jako místopředseda strany, ale na posledním sjezdu své křeslo neobhajoval. Hejtman Pardubického kraje, pan Martin Netolický. Dobrý den. Dobrý den. O čem budeme hovořit? Proč preference ČSSD stagnují a jaké jsou vyhlídky strany ve volbách do Evropského parlamentu? Zasadí se hejtmani o zrušení inkluze na středních školách? Kdo jsou političtí šmejdi a kdo jsou političtí oligarchové, proti kterým ČSSD ve svém stranickém manifestu vytáhla do boje? No pojďme na to. Pane hejtmane, vy jste před 2 týdny skončil ve funkci místopředsedy ČSSD a oznámil jste, že se budete věnovat plně a výhradně Pardubickému kraji. Přitom jste ale ještě před časem po třetí na hejtmana kandidovat nechtěl. Proč jste změnil názor? No, upřímně řečeno, já jsem se takto vyjádřil v době primárních voleb a v podstatě i období před volbami v roce 2016. Protože si troufnu říct, že ta zkostnatělost sociální demokracie, která tehdy byla, tak způsobila i to, že kandidátní listina, kterou jsem sestavoval, tak například nebyla úplně podle mých představ a bohužel síla kompromisu vedla k tomu, že se na kandidátní listinu dostali i lidé, o které jsem se opravdu nemohl opřít. A tehdy celá ta atmosféra i předvolební byla taková, že ve chvíli, kdy máte kandidátní listinu, které nesou lidé, kteří podporují přímo proti kandidáta, tak to člověka velmi unaví. Nicméně i příprava na volby a tehdy i celková atmosféra mě vedla k tomu názoru, že pokud bych měl za těchto podmínek obhajovat příště, tak to opravdu by nemělo smysl. Tentokrát je situace jiná. Já řekl bych, troufnu si říct, že je to mnohem větší výzva, protože sociální demokracie zrovna není v dobré kondici, když to řeknu eufemisticky. A proto se domnívám, že člověk by měl i takovéto výzvy, které nejsou úplně jednoduché, vyslyšet a zkusit. Takže považuji tu atmosféru a tu situaci za úplně odlišnou oproti tomu, co byla před těmi, řekněme, takže 3 lety. Takže vy teď chcete té straně pomoci, jestli tomu dobře rozumím. Jednoznačně chci ukázat, že regiony nemohou za žádnou situaci v Praze a že regiony také mohou být spravovány sociálními demokraty a můžeme se o to pokusit. Vy jste téměř rok působil ve vysoké, nejvyšší centrální politice jako místopředseda vaší strany. Je to strana vládní. Jaká to pro vás byla zkušenost ve srovnání s politikou krajskou? Tak ta zkušenost určitě je k nezaplacení, když to řeknu. Pro mě osobně, když si vzpomenu na těch 10 měsíců řádově po působení v politickém grémiu sociální demokracie, tak to bylo období velice turbulentní, protože se nejprve tedy ukončilo jednání s hnutím ANO, potom se obnovilo, probíhalo vnitrostranické referendum, pak probíhalo koaliční jednání a celá řada dalších věcí. A především se pracovalo na určitém uklidnění situace, protože jestli má ČSSD nějakou nálepku dlouhodobě, tak je to nálepka rozhádané strany. A my jsme chtěli ukázat jako nové vedení, že tomu tak není. Bohužel, jeden člen vedení toho nejužšího týmu de facto podporoval nepřímo tuto nálepku tím, že často vystupoval v médiích odlišně oproti nám ostatním. Který? A taky Jiří Zimola. To jednoznačně kolega Zimola je takový solista. V řadě věcí nekonzultoval, respektive nás ani neseznamoval se svými názory na politickém grémiu. A pak jsme byli informováni často z médií. Já myslím, že to tak není dobře. Ono to vypadá, že všichni ostatní neměli svůj názor, ale to není pravda. To vedení bylo složené velmi pestrobarevně. Například určitě nikdo nemůže říct, že já a Jaroslav Foldyna jsme lidé, kteří mají naprosto stejné politické názory. Ale také si všimněte, že během těch 10 měsíců jsme proti sobě nikde nevystupovali. Naše jednání bylo vždycky v rámci uzavřeného politického grémia a našli jsme konsenzus. Čili těch 10 měsíců bylo zajímavých, nicméně já se domnívám, že moje místo je v Pardubickém kraji. No, to, co teď říkáte, zní trochu jinak, než co jste tvrdil před rokem, a sice, cituji teď, cítím centrální politiku jako neuvěřitelnou špínu. Nemám žaludek, abych se v Praze zabýval nějakými intrikami. Tak jak to tedy je? Je to, řekněme, ta korektní aréna s ostrými lokty, anebo je to tedy ta neuvěřitelná špína, na kterou nemáte žaludek? Já jsem se rozhodl možná i s celkovou atmosférou, která v té centrální politice je,
že se člověk, když člověk přemýšlí o svých prioritách, tak má přemýšlet to naprosto jednoznačně a já se fakt domnívám, že moje místo je v Pardubickém kraji. Jistě, ale je teda ta centrální politika neuvěřitelná špína, jak se o ní hovořil 10.4.2018. Já k tomu můžu říct jedině to, že řada metod, které se používají řekněme té centrální politice, a teď nemyslím v rámci ČSSD, ale obecně, tak by v regionu neuspěla a neuspěla by ani v komunální politice. Takže a například? Pro mě... Například dvě, tři metody, které se vám zdají takto špinavé, neuvěřitelné, nemáte na ně žaludek. Tak především jde o to, že pokud se něco řekne, tak to musí platit. A pokud se na něčem partneři domluví, tak se potom nevymýšlí v zákulisí nejrůznější kličky a třeba se dělají věci, které potom nevedou k tomu, k té dohodě. Ale já si myslím, že to takto být nemá. Protože slovo chlapa platí a vůbec svěřčené slovo v rámci dohod, ostatně jsem právník, je to podle latinského, dohody se mají plnit, pacta sunt servanda, a to v té politice bohužel často neplatí. Pojďme tedy k tomu vyřčené slovo platí. Vývojem také prošel váš pohled na prezidenta Miloše Zemana, kterého jste nejprve podporoval. Nicméně před dvěma lety jste změnil názor a začal jste podporovat nebo podpořil jste Jiřího Drahoše. Podívejme se proč, jak jste se tehdy vyjádřil. Víte, kdy se mě osobně změnil zásadně politický postoj vůči Miloši Zemanovi? V ty dny, kdy se mávalo holí na Pražském hradě a mluvilo se o kreativním výkladu ústavy. Já jsem právník a na toto jsem mimořádně alergický, protože tady jsou nějaké hodnoty tohoto státu, na kterých je postavena ústava České republiky. A to není cár papíru. A pokud se někdo k ústavě České republiky takto chová, tak ať se nezlobí, že v právnické veřejnosti, kromě Zdeňka Koudelky, nemá zastání. Pane hejtmane, v čem konkrétně Miloš Zeman porušil ústavu a právní hodnoty našeho státu? Toto je ukázka tuším z listopadových otázek České televizi. Ano. Já jsem se tam vyjádřil, protože z mého pohledu i řada věcí, které v současné době zažíváme, ať je to jmenování, nemenování profesorů, a ať je to třeba i to, ta situace na tom Pražském hradě a výklad ústavy o tom, jaké má kompetence prezident versus předseda vlády, tak vždy, pokud chcete vykládat nejvyšší zákon, tak musíte v nějakém kontextu. A ten kontext není jenom účelový výklad, tak jak se mi to v tu chvíli danou hodí, ale musíme do toho samozřejmě vnést i určité historické aspekty, logický výklad ústavy, ten jazykový výklad čistě tak, jak je navrhuje kolega Koudelka, tak je skutečně velmi, velmi takzvaně pozitivistický, to znamená, zabývá se čistě textem, ale my musíme vykládat zákony obecně v souvislostech. A to je to, co si myslím, že v té poslední době se úplně nepodařilo. A proto jsem vnímal zejména tu situaci před dvěma lety v květnu jako extrém, protože tam to skutečně bylo o boji mezi prezidentem republiky a předsedou vlády. Bez ohledu na to, kdo je v jejím čele v jednotlivých těch ústavních funkcích. Ale vy teď hovoříte o kontextu. Když to v tom úryvku jste hovořil o hodnotách, na kterých spočívá Česká republika, tak kterou z těch hodnot podle vás, protože to je docela zásadní věc, kterou z těch hodnot Miloš Zeman porušuje? Tak Česká republika je parlamentní demokracie. Ta je založená především na tom, že ústřední úlohou je parlament, ústřední úlohu má parlament a od něho odvozená vláda, v tomto případě tedy vláda České republiky. A prezident republiky, tak jak byl v našem ústavním systému zakotven, tak byl založen na takzvané nepřímé volbě, to znamená, byl odvozen také od parlamentu. My jsme neprovedli žádné jiné změny ústavy, nežli pouze a jenom, a to zdůrazňuji, změnu volby. Ale to nezměnilo absolutně to, že jsme nadále parlamentní demokracie. To, že to postavení prezidenta po té formální stránce je stejné, ale fakticky se výrazně posílilo, to je evidentní. A já i rozumím tomu, že Miloš Zeman, a to si myslím, že dělá každý politik, si kolíkuje prostor a zvětšuje si ho, až kam ho ti ostatní hráči pustí. Já dokonce si myslím, že dneska, když se díváme na celou politickou situaci v České republice, tak po těch sporech nebo po těch záležitostech soukromých Andreje Babiše, tak se domnívám, že úloha Miloše Zemana jako takového ještě posílila. Ale to neznamená, že Česká republika není parlamentní demokracie a že bychom měli vycházet především z toho, že ústřední úloha u nás, ústavně garantovaná, je v té výkonné moci předsedy vlády. Takže porušuje hodnotu parlamentní demokracie. Určitě. Já jsem o tom přesvědčený.
Prezident Miloš Zeman byl na sjezdu ČSSD a tam prohlásil, že bude v evropských volbách volit ČSSD a tuším, že snad říkal, že k tomu také přesvědčí svou manželku. Vzhledem k tomu, jak tady hovoříte nyní o jeho posouvání určitých mantinelů a nedodržování hodnoty parlamentní demokracie, myslíte si, že pro vás bude posilou? Víte, ono je vždycky složité Miloše Zemana komentovat, protože i tady vidím názorový posun. Já jsem byl velmi příjemně překvapený z jeho vstřícného projevu, který tentokrát nebyl osobní a byl podle mě projev hodný státníka, protože tak, jak vystupoval na sjezdu ČSSD, tak on nebyl pouze pochválný, on byl i kritický. A myslím, že tak to vystupuje na všech sjezdech, pokud dostane pozvání. Ale je tam vidět určitý následový posun. Já se domnívám, že možná třeba upouští od svého přibližování k Tomio Okamurovi a nyní v současné době se snaží najít cestu zpět do sociální demokracie. Protože opravdu během těch dvou let vidím i výrazný posun v jeho přístupu k ČSSD. To znamená, těžko komentovat Miloše Zemana v průběhu doby, protože nás pořád něčím překvapuje. Já jsem teď byl třeba překvapen příjemně. Jistě, ale ten dotaz zněl, zda vám jeho podpora, protože vy jste vyslovil určité výhrady proti tomu, jak vykonává svou funkci, tak zda vám jeho podpora ve volbách do Evropského parlamentu může jako ČSSD pomoci? Víte, já nedokážu vůbec přemýšlení voličů v tomto smyslu nějak blíž komentovat, protože nejsem žádný analytik. Já především vnímám to, že důležité za dané situace je, řekněme, klid zbraní. Já jsem i pochopil, že Jan Hamáček takový klid zbraní chce, že chce postupovat v souladu s, řekněme, nějakými pravidly uvnitř sociální demokracie. Já ho v tomto chci podpořit a možná to je i jeden z důvodů, proč jsem nekandidoval znovu, protože nechci vést spory v rámci centrální politiky a nechci nějak eskalovat situaci, zvlášť když jsme se dohodli, že klid zbraní jak s hnutím ANO, tak s Hradem je na místě. To znamená, že znovu mohu zopakovat, moje místo je v Pardubickém kraji. Dobře, a vítáte tuto podporu, protože to je podpora pro celou ČSSD přeci. Alespoň tak to vnímáme. Kandiduje celá ČSSD, byť vysílá určitý počet kandidátů, tak to není jejich osobní kandidatura do toho Evropského parlamentu. Víte, ten Evropský parlament je trošku jistě, jiný. Jistě, ale jenom jestli vítáte podporu pana prezidenta Zemana pro ČSSD v těchto volbách. Osobní názor, nic jiného. Tak já jsem naznačil, já hlavně doufám, že mu tento názor vydrží i pro další volby. A takže vítáte tu doufám, podporu? Že to není, doufám, že to není jednorázová nějaká účelová záležitost a doufám, že mu vydrží tato podpora, že ten klip zbraní je z obou stran. A jste rád, že ji ČSSD má nebo ne? Já jsem především rád, že je klid zbraní a že v tomto smyslu se můžeme věnovat normální politické práci. Jak se díváte na současné eurounijní dominantní téma, opravdu horké v těchto dnech, a to je Brexit? Já se vás ptám proto, že váš politický vzor, Tony Blair, alespoň podle britského The Telegraph, radí francouzskému prezidentovi Macronovi, jak donutit Británii, aby v Evropské unii zůstala. Tak já se domnívám, že to je v tuto chvíli i správná cesta. Já jsem upřímně, já nejsem žádný odborník na zahraniční politiku a chci to předeslat. Akorát pokud budu zase vycházet z nějakých pocitů posledních dnů, tak já nevím, jestli Británie svými postoji a celým zase vývojem jak si dosáhla toho, čeho chtěla dosáhnout v rámci referenda. Protože já vnímám především to, že je to divadlo, které je těžko ukočírovatelné, pokud mám správné informace i od známých přímo z Velké Británie, tak atmosféra nejenom v rámci politiky, ale i diskuzí mezi občany je velice vyhrocená. A já se domnívám, že pokud Brexit měl proběhnout, tak měl proběhnout po nějaké širší shodě. A ta se v té Británii nedaří. Víte, upřímně řečeno, nechci říkat, že viník, ale možná by se to tak dalo označit. Viníkem celé situace je Cameron, který si vzal nějaké předvolební téma. Nějak to nastalo. Dneska jsme v situaci, že jeho nástupci řeší docela zásadní problém. A upřímně po těch posledních událostech, těch posledních hodin, tak mám pocit, že Brexit se spíše vzdaluje. Podívejte, já to s dovolením shrnu. V nespochybněném referendu Britové rozhodli, že chtějí odejít z Evropské unie. Vy máte ve svém manifestu, že usilujete o co nejvyšší podíl občanů na politickém rozhodování země. A vy zároveň vítáte,
že vysoce postavený britský politik radí cizímu státu, jak postupovat proti vůli britského lidu, který nějak rozhodl. Tak to je určitě, rozumím, to je, kam míříte. Ne, já nikam nemířím, já říkám fakta. Brexit proběhl, v manifestu to máte napsáno a Tony Blair se nyní snaží o to, aby pomáhal cizím státům proti rozhodnutí lidu země, ze které pochází. A vám se to líbí, nebo vy říkáte, že to je správný postup? Ne, já říkám, že Británie se dostala do podle mě velmi komplikované situace i ve vztahu k partnerům. Určitě nikdo z Evropy nespochybňuje referendum jako takové. Já osobně mám taky ten názor, že pokud by Británie svoje síly věnovala něčemu jinému, nežili Brexitu, tak ta situace také mohla být v současné době jiná. To, že ti, kteří způsobili referendum, dneska už v politice nepůsobí, je pravda také. Uvidíme, co přinesou další dny a týdny. Každopádně v tuto chvíli mám pocit po takové nějaké analýze velice laické, že se Brexit spíše vzdaluje.